Ahoj, já jsem Maki a vítám zase dalšího tady Robloxu s Fendou. Čus! A dneska si tady zahrajeme strašně zajímavou hru. Dneska tady máme Baby Evil, kdy vlastně nás tady bude nahánět, dá se říct, mimino. My budeme muset dělat různý puzzly, rovnou naštěstí jsou tady hned ukázaný. Je jich tu fakt mega hodně a je cool, to se líbí teda mně, že dítě, který chcete nějak zastavit, tak musíte mu strčit do pusy dudlík. Vlastně takový to, zavři hubu. Jo, v podstatě jo. A vlastně nežené celkem se mi jako začíná líbit a nežené jsme asi jako i pidi mi tak jako přijde trošku. Teďka teda skončila hra. Máme tady dvě mapy, Hospital a Nursery. Jasně, jo. A dokonce tady máte jako kdo kolikrát vyhrál, tak jo, cool. A tohle je zajímavý skin, ten se mi moc nelíbí. A vy tady, vy se tady můžete vybrat, jaký chcete být mimino, nebo obecně si pořídit, jak chcete, aby vaše mimino vypadalo. Jo, a různý i baťušky tady, ježiš, to je cool. V shopu vlastně nalevo to tam potom máš, no, jakože, že si to můžeš potom koupit, ale docela dost to stojí, no. Je to celkem drahý, hodně drahý. Ale okej, hele, třeba když vás to baví, tak to půjde, co? Teď se nám nahoře ukázaly věci, co budeme muset všechny možný, co budeme muset všechno udělat, jo. Takže první je teda máme, že máme se sbírat nějaký hračky a dát je do Toyboxu. Jo, tam což je Toybox. Teda, to se dávají nějaký takový svítivý jednorožci. A já mám nějak, a co jsem to získala já? Ne, nevím, co máš ty? Jo, ty máš ten kruh. To je, musíš najít takovou tyč. A do té tyče dát právě ten kruh. Ježíš, mimino už je tady! Neboj, mě sežral už! Ty vole, já jsem ani nevěděl, že jsi za mnou objevil. Teďka upřímně nevím, jestli tam jsou nějaký zvuky, protože já nic neslyším. Moc jsem toho taky neslyšel, bylo to celkem docela jako potichu, jo. Počkej, ale já jsem se objevil jako duch tady. Já tady chodím jako duch. Cool. Neříkej mi, že já vlastně teoreticky vám můžu i pomáhat furt. Tak to by bylo taky cool, ne? Jo, já vám furt můžu pomáhat v těch no, questech. Já mám něco sebral další. Já mám dudlík. Máš dudlík, tak to dej tomu dítěti, je nahoře. Dítě, já teďka jsem ho tam tuď slezla, ale dobrý, já se... Hele, sbírám nějaký ty jednorožce, jo. Jo, ty plišový? Jo. Ne, jo, nějaký tam byly jakože vypadaly tak prostě, jakože jak to říct, nebyla to, ježiš, a jo, tady chodíš asi, byly to jakoby plišáci, no, prostě. Toho mám, ale mě tam nejde dát, já nevím, proč tam ho nemůžu dát. Můžu ti ho, hele, já jsem ti ho mohla vzít. Jo? Jo, dala jsem ti. Dobrý, tak ještě jednoho musíme najít, a ten nevím, kde teda se nachází. Kde je miminko? Mimínko. Je to mimčo. Okay, víte co, já si zkusím dát teda víc zvuky nahlas, jestli tady jako uslyšíme to mimino, protože zatím ho neslyším. Je docela fajn, že jako můžete prostě dělat nějaký ty puzzly, že furt vlastně tady musíte něco dělat. Jo, ale už jsem přišla, co z toho je, to jak jsem sbírala. Oni to jsou jakože, že si to můžeš sebrat a podle mě ti to pomůže nějak v shopu něco. Jo, takhle. Ha. Prostě jako kdyby si sbíral v Murdrovi coin. Ale tady je ta tyč. No, sem se to má dát, Maki, šup, dej tam já nevím, ten můj modrej, zkus ho tam dát nejdřív. No, jo? Yes, teďko bílej a teďko červený tady ještě někde je. Bohužel teda, když my jsme teda asi ty duchové, tak bohužel duchové se teda tam dát nemůžou. Tady je červený, pojď sem, dej mi ho. No, mám mu to čmajzni. Majzla sem. Je tak, to okay. Už tady máme další věc hotovou. Teď, ale potřebujeme teda dodat ještě stále ty hračky, takže já jdu teda hledat, jo, to je ještě abeceda nějaká. Abeceda? Tak jo, se na ní taková tabule tady koukni, úplně. Jak se to dělá. Jo, tohle se asi udělalo, nebudu. On mi ukradl klíč. Ty to dítě jakoby vidíš, že nějaký radar v podstatě ti to ukazuje, kde asi přibližně je, zatím to tam jako asi není slyšet. Tak bych to pochopila. Jasně. A jo, tady je abeceda. Jo. To už je hotová, prej. Okay. Ještě jediný, co musíme teda dodělat, tak je teda samozřejmě najít toho jednorožce. Oni tady jsou zavřený dveře totiž. No, Radikál má klíč, že jo. Tady, už tady má teda někdo jiný teďko klíč, teďko, jo, Radikal furt má, dej mi ho! Maria. Dobrý, já zdrhám s tím klíčem teďko. Dobře, já jinak jsem teďka získala kostku, že vím, že to někam máme dát, už jsem to někde viděla, myslím si, že to bylo dole. A ne, tady to bylo. Můžete mi nechat ten klíč, bože můj, vy jste jak retardit, jo. Teď mi ho sebrala nějaká holka. Zelenou kostku najít, hele, kdyby si našel zelenou krychli. A tady zelená krychle, on tady prostě nějaký vocas, ne, tady s tím chodí duch. Já mu to seberu, dám to tam. Ha, někdo udělal dveře. Hele, dítě, pojď sem. Pojď sem, miminko, miminko. Miminko, pojď sem, já ti dám dudlík. Otoč se na mě. Dala jsem mu dudlík. Okay. Je, teďka je hodný Ježíš, fakt normálně, takový pár tykly okolo hlavy. Jak kdyby byl omámený nebo něco takového. Ježiši, je, máme všechno. Jo? A tím pádem dole se někde otevře exit už? Nebo jo, mělo by se asi otevřít exit. Mně se všude možně ukazujou, kdy jsi umřela. Jo. No ale jedna holka přežila, takhle aspoň něco. Jedna jediná, jo dobrý, ale zvládli jsme to, přežili jsme, to je důležitý, jako si myslím, to je důležitý. A já jsem získal 31 nějakých jednorožců. Já jsem něco taky získala, já 61. Cool. Tak to máš asi ještě možná jako bonus za hru. Nevím, no. Ale hádáme teďka tu druhou mapu, protože chceme mít obě dvě, že jo? Přesně tak, hlavně prostě si dávat pozor na to podělané dítě, no, já jsem přijel jako první, no. No, a očividně fakt tam zvuky prostě nejsou. Tak, začínám druhá hra. A zvuky už nemáme, už je můžete slyšet, já jsem měla Roblox zase snížený úplně nejvíc, co to šlo, prostě ne mojí vinou, ale chápeme se. A tady máme dokonce i nějakou té baterie, vezmu Ne, baterie, to nevím, no, jak ujde. Tentokrát máme ukázaný exit. Dokonce tady musíš i nějaký tlačítka, koukám, no zajímavý. No, tentokrát máme exit, jo? Bacha. Jo, máme spoustu jiných nových jako zase věcí, co máme udělat, jo. I třeba koukám, že máme dávat nějaký boxy, no přesně to, co máš ty, tak sem. Jo, místo vlastně těch... Jednorožců, no. O, mám klíč. Bacha, dítě je dole, to kousek tam, bo tam tu byl. Kousku, pojď zpátky k tomu boxíku, je tady klíč, ale já ho nechci brát z toho důvodu, protože mám dudlík. Ne, můžeš mít i dudlík i jinou věc. Fakt? A jo! Ne, dítě, no, takže jsi mě zabil. Já? Jo, protože si chtěla, abych se vrátila, že jo? Ježišmarja, jak jsem to já měl tušit, že tam můžu bude. Můžu se respawnout. No, můžeš to koupit, ale já jsem to nekupoval, protože jsem neměl právě peníze, no. Jenže já nemám džemy. Aha. Mám ty jednorožce, že jo, to nevadí. Horně, děcko, vypadni. Tohle je hotový, jo, to už někdo udělal, ok, tak nic. Vypadni, děcko, dal jsem zase dudlík, nazdar, měj se. Já tam vezmu jednorožce, to si, aspoň já tady budu sbírat, a vždycky si projdeme mapu v podstatě. A dokonce exit je i tady. Tady, počkat, co? Nějak těch dudlíků je tady hrozně moc, to je docela hustý, tyjo. Tak jsem nevěděl? Nevím. Ježišmaky, on tady může nechat plínu podělanou. Dobře. Já tady fakt na Fera nechal plínu a v tom, dáreček. To je naprč, že nemůžete pomáhat. Tady je pak, jak to říct, ne že puzzle, pucle tu jsou nahoře. Jo. A musíš skládat obrázek, pucle jsou tady rozházený. Já můžu to jednu věc hotovou. Můžu to i jako pustit, asi ne, co? Asi ne. Ne, nejde to. Já jdu teda nahoru, jo, na to tvoje pucle, jo. Jo. A to teda já to ještě dohromady. Teda prozkoumám. Jo, tady jsou kabely, ty už jsou hotový. Dobrý, jsem jenom spadla, tak se vrátíme. Zatím tady nikde žádný není, bohužel tady chodí jedna holčina, co taky umřela, ale nesmí, je to hlavně vodný zdál, protože by to bylo celkem nepraktický. Takže čekám tady a sbírám... Běž pryč! On by zase... Kurňa, ono zase šlo za mnou to dítě. Jinak by mě zajímalo, kdo je tím dítětem, protože ne, ono to tam není, že ho napsaný. Já nevím, jestli za to může hrát někdo, za to dítě. Tak, když si to jako koupíš i vlastně nějaký ten skin, tak by to teoreticky mělo jít. Vlastně pravda, že? Když má to děcko, jde za mnou furt! Běž do řitě! Nechci nic říkat, ale žijete... Že je už jenom jeden člověk. Já jsem byl fakt strašně blízko od toho dudlíku. Kurňa. Najednou, no super, Radikál mi najednou se jí začal mávat, no, úžasný. To je dement. Bohužel teďka to nevypadá dobře. Nevypadá, no, ale já teda jsem koukal kousek ode mě, tady byl zrovna nějaký ten boxík, který se někam dává, ale už tady teda není asi. Jo, vlastně už to hotový, koukám. Teď se vlastně musí dát dohromady jenom ten puclík. Jo, jenom ty pusle, já nevím, jak mám se toho zbavit. Ty to dělat nemůžeš. No já vím, ale já se toho chci zbavit. Máš dole tu čárečku, kterou můžeš jako hodit. Čárečku. Jo, já vím, co to je! To, co on dá, jako jak tady nechá ten dáreček, tak to je jakože past. Past, jasný. To je v podstatě jak past v banánově již, no tak to je nechutný. Vypadá to takový jak cupcake čokoládový. Ty seš blbá. Já ti dám cupcake, tyjo. Kdo je má rád, tak pardon. Dokonce tady máš i napsáno, tady, jakože co tady máš, jakože ne, že mapu, ale máš tady první patro, nějaká rumka a něco. Chápu. Nicméně teda dítě je nějaký hráč, který se jmenuje Hakababa, jo, jak fakt jak dítě, no. Dobře. Já bych to tady chtěla ještě teda nějak prozkoumat a zároveň teda sbírat věci, teda respektive jednorožce, abych jich měla hodně. No a co bych hlavně řekla, tak podle mě ten hráč poslední, tak podle mě nehraje a je někde schovaný. Je to možný, no, asi jo. Že jakoby jenom přežívá, by prostě jakoby přežil ještě těch 40 sekund, no. Jež tady takových dudlíků. Problém je, že nevím, jestli tím přežiješ. Nevím. No, teďka se dozvíme, jestli teda se to zvládlo, nebo ne. Očividně ne. Nezvládlo se to. Nezvládlo se to. Nevadí. Chceš dát ještě jednu hru, protože já jsem si tady jako moc nezahrála, co si budem. Můžeme. Takže a znovu chtějí zase nemocnici. No, já bych ji šla, já si ji chci prostě hezky projít a hlavně vyhrát, že jo, co si budem. Maki. Řekla bych, že Venda je mimino. Ano, já jsem mimino. A jelikož jsem před chvíličkou zrovna tady teďko říkal, že Radikál je táta a Maki je máma, tak to je to zrovna teďko vyplnilo, že? Venda tady udělala takovou aférku, ne že aférku, to ne, ale no jak to říct, ze mě udělal mámu a z Radikala tátu a jako jen tak proprdal a ono mu to vyšlo. Jo, a já si asi půjdu pro tátu. Tak pojď sem, Radikale. No tak, já se tě hezky tady spapám. Ty já má tady beru skoro všechny, Maki, oni už jsou jenom 3 lidi. No. Hej, Radikal jenom, nie. Jsi nahoře nebo dole? To ti nepovím. To je špatná odpověď. Jak jako špatná odpověď, proč? Protože bys mi mohl říct, kde jsi viděl jedny určitý dveře. Určitý dveře? Jsem tě viděla. Aha, už jsem tě viděla. To je dobrý, tak tím směrem nepůjdu, takže to tady obejdu a zkusíme to najít. Dobře. Já se tady pokouším všechny možný lidi ještě dohrabat. Nevím, jestli teda tím pádem jako ještě 3 lidi zbývají, asi jo, ne? No jo, vy 3. Radikál! Pojď sem, Ráďo! No tak to je zmatek. Tak to moc nebudešel moc daleko pro mlíko. No to ne, no. Moc daleko neodešel. Už jste dodělal jednu věc, čau Maki! Já o Maki jsem neslyšela. Jo, ty jsi o ní neslyšela? Vůbec ne. Jo, kde jsou sakra modrý dveře? Tady jsou žlutý. Kde jsou modrý dveře? Ale pazlík. Já jsem se teďko dal, jo, já vás teď vidím! Jak to, že nás vidíš? No, mám takovou mančí abilitku. Jaha! No, vidím přesně, kde seš! Jsi ti šel hezky naproti, víš? Zlé bábetko, ano. Cože? To počkej, už jenom radikál! Zlobivé dítě. Radikál! Počkej, on mi dal! To je zmetek, on mi dal zase tady jsou modrý dveře jsou tady. Zpomalujte mě, bože můj. Já chci do modrých dveří. Kam šel ten radikál? Nevím o tom. Jak nevíš? Nevím o tom. Jakže o tom nevíš? Nevím. Krá. Ty už si odešel? Odkud? No to nevím, kde seš právě. Tak jak jsem mohl odejít, tak WTF. Když nevíš, kde jsem. To víš, jako to je, tak kdyby náhodou. No jo, odešel. Odešel? To je dobře. Kam šel? Tak my mu hezky pomůžeme tady, že jo? Sice nás je tady málo. No na to, že máte tolik questů ještě, tak to je docela jako dost, no. No právě. A tady je pan radikál, nazdárek. No, já si myslím, že nás teďka zabije a zase jsme skončili a neudělali jsme to, ale udělali jsme zase puzzle ohledně... Cože on to může takhle přeskakovat zmetek jeden. Cool. No to není moc cool. To fakt cool není. Ale je to cool. Co je na tom cool? Miloušku, je to cool. Není. Ježiš, tady máme dokonce i medvídka. Na operačním sálu. On furt, že ne. Bohužel ty dudlíky nemůžeme brát. To je dobře. Do rukou, což je škoda. Kvůli tomu, že bychom mu jakože pomohli. Kde je ten zlej táta? Ale někdo mi šlápnul do mé plíny. Víte, jak se tohle dělá? Prej fuj čokoláda. Já nevím, jak se lidi dělá tenhle ten puzzle. Jakýho seš? Ty jak to cvakáš, viď? Jo, já to nechápu. No, musíš to cvakat prostě v tom rytmu, co ono ti to řekne. Čau radikale, mám ho! Vyhrál jsem! Aha, tak už vím teda, jak se to dělá, ale už to zkoušet nebudu, že? Škoda, Vendeholt vyhrál, co se dá dělat, ale to je dobrá hra, ale chtěla bych to dokončit. Co se dá dělat? No, co se dá prostě dělat. Na puzzle, který jsem nevěděla, jak se dělá, tak už teda vím. Radikál nám asi očividně přišel zpět domů z nákupu bez vlíka, ale to nevadí. A já doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.